Slapák se stal mistrem České republiky v krosu mezi dorostenci, tak jak se bude hodnotit ten závod? Tak já myslím, že dobrý, podařilo se mi to, splnil jsem to, co jsem chtěl. Tady na tom šampionátu chtěl jsem vyhrát, takže to se podařilo, kluci běželi dobře. Matěj se mě držel vlastně do posledního kiláku, takže já se ten závod hrozně užil, bylo to fajn. Vy jste to trošku zmínil, vy jste byl favoritem, tak jak moc jste cítil ty soupeře na zádech, jak jste je vnímal? Tak jednoznačně to pro mě byla motivace běžet rychle. Nechtěl, když už se takhle málo zaují, tak když už teda někam jedem, tak jsem chtěl běžet fakt rychle. Ale jak říkáte, ty soupeři mě motivovali, no, asi do toho třetího kiláku. Paradoxně, vy jste proběhl cílem a na obrazovce se neukázalo nic, protože jste ztratil čip, nebo co se tam stalo? Jo, mě tam při jednom seběhu jsem cítil, jak se mi uvolňuje páska, už se mi to teda nechtělo vracet se sbírat. Celá ta sezóna se bude hodnotit asi velice dobře, vy jste měl úspěchy i na dráze, mistrovské tituly a také rekordy šampionátů. Jo, tak určitě ta sezóna byla parádní, vlastně podařilo se mi to všechno, co jsem chtěl, možná jako nadmír, takže pro mě jako jednoznačně na jedničku. No. Jak teď bude vypadat ta příprava do té další sezóny a s čím do ní půjdete? Tak jednoznačně bych se chtěl kvalifikovat na mistrovství Evropy do 20 let příští rok a vylepšit si vlastně splnit ten limit a vylepšit si nějak osobáky asi. Díky moc a velká gratulace. Jo,